Ahoj! Čau lidi! Čau! Ahoj lidi, tady Tarja a vítejte u našeho novýho videa! Dneska tu máme Stick Challenge. Stick Challenge je, prosím vás, jednoduchá věcička. Jde o to, že každý skok, co zadáme, musíme ustát a hlavně protivníci ho musí taky ustát. Stick znamená přilepit, to znamená nikam se nehnout po dopadu. Když tam nezůstaneš aspoň 3 sekundy, nepočítá se to, nazdar bazar. Jednoduchý pravidla. Na zadání máš jeden pokus, na splnění 2. Trest je takový, že ten, co prohraje, si bude muset vzít kondom na hlavu a bude muset jít do lékárny, zeptat se, zdali mají větší velikost. Já nechci prohrát, já nebudu. Všichni víme, kdo to je. Já taky nechci. Pokud se vám bude video líbit, tak tomu dávajte lajky nahoru, tahle, a my si jdeme stříhnout. Raz, dva, tři, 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 jít! Raz, dva, tři, na! Raz, dva, tři, a! Zadáváš první, Vova zadává druhý a já zadávám třetí. OK, já tady mám první zadání a to bude tady ten skok z plája, což znamená tady z kroku, s nožmo a doletět až tamhle do préca a ustát. A víš, že takový věci neskáču. Já taky ne, právě proto se bojím, že to neustojím. Nedělej! Damn son! A mám ještě jeden pokus. Nope. Cože? Tak to bylo easy. Tak zadáváš. Ty zadávám já. Zadáváš okay. Ty, Vova. Let me think. Pojďte za mnou, pojďte. Jo. Můžeš obejít? Tak pojď, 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 šup, kameraman. Dneska je kameraman Šinty. Ono se mu to otevřelo, what the fuck. No, no, toč, dobrý. Takže KDP, přestane to na to. Ukaž. Co on to dal, sakra? Jak to, že to dal? Vova tyhle věci neskáče. Co, uznáš mu to? No tak on si dotknul zdi, tak to asi nepočítá. Neuznám. Nope. Co? Tak já bych se řídil tím, že prostě zem je lava a spadnu. Cože? Nope. S jako stick, protože dneska sbíráme STICK. Lidi, pokud nás chcete vidět naživo, tak vás zveme na naše nové parkourové workshopy. Workshopy jsou 5hodinové srazy s fanouškama, totiž s váma, v tělocvičnách po celé České republice. Bude tam parkourový trénink, autogramiáda s náma, focení, náš merch a spoustu dalších věcí. A přihlásit se můžete na tary.cz/workshopy. Těšíme se na vás. Uvidíme se tam. Tak. Dobrý, zůstat tam po dopadu, to je základ. Já si to tak easy, že to je těžký, já takovýhle věci neskáču. To už, víš, kolikrát se řekl dneska ve videu, já tohle neskáču. To je nuda. Čekal jsem na píchnutí. Ty jsi to chtěl. Na prdel. Ty krása, mě se opor, ve mně se hnulo dítě normálně nějaký. Nope. Teda na splnění. To není fér. Yes. Jsme v centru, protože Jay chce zadat něco vevnitř. Cože, what the fuck? Na poprvý takovej těžký skok. Nope. Tak ještě raz. Ještě jeden pokus. Otočka. Mercedes-Benz kvalita taková. Nope. Ještě jeden pokus. Věříte mu? Ne. Dík, no. Nope. Dobrý, mám písmeno a žiju a to mi stačí. OK, tak zadávám já a co tady vidím? Jenom potřebuji odložit tady věci. Co děláš?
Ty pracuješ v Tesku nebo co? Nepracuju, ale... Oh shit. Wow. Na tom já jsem chtěl 360 dělat, ale ona málem praskla, takže... Cože? Takže ne. Ty prasáku. A musíš to ustát hlavně, pozor, jo? Jo, já jsem zapomněl úplně, mě jo, to přicuclo samotný. Ustál si. Ustál. Tak jo. Zadávám já a ty zadáváš Nanuka. Je dobrý? Moc dobrý. Ty jo, oba dva ten Nanuk prostě. Já už mám vymyšlený zadání, ale musíme čekat, až oni dojedí Nanuky. Ukáčko, mně se tenhle spot tak moc líbil, že tu zadám ještě jedno préco. Jsi chytrej, kámo. Jo, já už jsem se to naučil. A vidíš to? Ty jsi se naučil otevírat dveře? Ano. Ale já to musím ustát, viď? Jo, musíš, no. Neustál. Neustál. Pomoc! Prdeli, protože já jak jsem se odrážel na to préco, tak ten rail se hejbnul do zádu, v tu chvíli mi to vzal odraz. Hele, tak pojď, půjdem tadyhle jenom takhle a préco na ustávač. Hopla. A do koše. To já zás spadnu do koše jak minule. Tak to vypadá easy. Easy. Tadyhle. Počkáme, až se to stlumí, jak to nebude tak velký, tak přeskočíme přes to. Jo. Přes tu vodu. Tak asi všichni víme, co chce dělat. Když si to slumí, my nevíme, jak dlouho to bude dole, ale už to je, jdeme. Počkej. Co? Hned po sobě, pojďte po sobě. Co? Ne, počkej, už to nabírá. Jo, pojď, to nabírá. Ne, pojď, LOL, oh. Cože? Dobrý. Hej, ale že on to neustál, ne? Proč to děláš? Proč? A já tam málem spadnul, chápeš to? Já takhle v tý domů v jejich věku, tak mi máma urve prděl. Oni tam skáčou zás. Takhle kufr. What the fuck? Jako fuck? To je strašně hluboký. Ne. No prči. A to je tak daleko nebo co? Já neměl trenky, já jsem bez trenek, proto jsem musel takhle. Kde je sráb, kdo to nejde? Pojď mama, je to tvoje, pojď. Nope. Pokus. Pojď, Jay, pojď! Cože? Co? Prosím? Jak jsi to dal tak čistě? Nazdar! Čau! Kámo, ale jsem úplně mokrej. Úplně. Jakmile točíš starým, tak sebou vždycky musíš mít prostě náhradní hadry. A právě proto se jdu převlíknout. Protože já prostě nikdy tam nevíš. Sleduj. Hele. Úplně mokrej, úplně. Tak jdu se převlíknout, ještě že mám ty náhradní hadry. Boba, půjčíš mi nějaký něco? Já si podívám, jestli něco mám. Já jsem s tebou do Prahy, takže tady mám hodně věcí. Zadávej. Já jsem si tady pro kluky připravil jednu srandičku.
Moc. Já jsem to přepálil. Takže nemáš písmeno stejně. Ale kámo. Já on to dal. Na první pokus, jo. Kdyby to ustal taky, tak byste chápal. To je strašně těžký ustát. Není čum. Je. Ne, není čum. Není čum, až mu za týden napíšu den trénovat. Koma, jsem strašně unavenej. Už má natrénovaný ty precizi prostě. Kámo, to je vysoký, já tam vůbec ani nepolezu. Já tam nelezu, já se asi vzdávám. Tohle je pořádný parkour. To je za parkour. Tohle je parkour. Já jsem parkourista. Ty bys se měl zapsat na workshop. Ty vole. Kdyby šel normální backup, tak to půjdu taky. Ale ve flash kicku nemám takovou kontrolu, abych to šel do préce. Já vím, že bych to dal, ale prostě ve chvíli, kdy se na to necítím, tak to prostě dělat nebudu. A děcka, to je i rada pro vás. Jo. Neriskujte zbytečně, ve chvíli, kdy se na to necítíte, nebo je to fakt jako vysoko. Víš, že prostě se může něco stát, nedělejte to, protože to jsou přesně ty případy, kdy se přesně něco stane. Jo, musíte mít jistotu, já jsem měl jistotu 200%, takže to je v pohodě. Já nevím, koukej, je to docela tady polámaný, tady a tady, ohryzaný, asi tady někdo dopadal préca. Tak to zkusíme, no. Moment. Dobrý, tady kont préco asi. Oho, to neustál. Kámo, je to možný? Co to bylo? Takový dopad. Škrtů. Škrtů a pak jsem na pátý přistál. Já, je to těžký skok. Proto se to neustál. Kámo, tam je parkourista na střeše. Vidíš ho? Vidím. Jo. Já bych taky chtěl nevědět. A ještě parkouristka, hej. Hej, ona je v županu. Jo. Děláte si prdel? Já nepůjdu se šprckou do lékárny. Nepůjdu. Ne! No! Zlom. Tak já to mám šance ještě. A teď záleží na tom, co nám zadá Vova. Yes. Dobrý. Ale já jsem to jenom zkusil. Ty vole. Ty vole, fuj. Na ustání, na šikmé rail. No. Kámo, teď je to odporný. Je, no. To je ono! Na to vůbec ustát, to je mega blbost. Jako nevím, ale zůstal jsem stát. Takže když ti ujede noha, tak je to spohodně? Nevím, ale zůstal jsem na místě. Nevím, mě to prostě podjelo, já nevím. Ale oni mě na začátku neuznají, vole. Že tam takhle chvilku stojím a pak spadnu, ale sami sobě si uznají všechno. Já jsem si nic neuznal. Já už jdu. Tam snad ani nedostanu, ty vole, jak jsem malinký. Layout mou flip. Teď spadneš. Jo, spadneš. Tak můžeš. What? OK. Tak jsem právě prohrál, lidi. Ty vole. Mám jít 360? Co? Dělám, no každopádně ne? Lidi, já to nebudu zkoušet, protože se nechci boholit holeně. Boholit holeně, já bych si měl boholit hlavu, tyjo. Já ten boflip nemám hezký prostě. No ty vole, co to je? Takhle. Ty používáš hnojivo na vlasy? No. Na hlavu? Vidíš, furt mi hnojivo, rostou vlasy. To hnojí. Já jsem byl poslední měsíc línej si oholit hlavu, kámo. Takhle to vypadá, když mi narostou vlasy. Já to mám nějaký přesvícení. Čum, jakmile jsem tady, tak si připadám, že jsem třeba v 10 patrech. Jak je ten zvuk? Tin, tin, tin.
Tady opět prohrál nečekaně, takže kondom, fasu kondom na hlavu a doplnit trest a mega se na to těším. Já ti to udělám. Na Jeovu hlavu by to šlo jedině. Na Jeovu hlavu by to šlo, ne. Nechceš si to podělat? Na jeho hlavu to půjde úplně jak nic. Na jeho hlavu. Taková čepice. Au! Moje boko. Ale neroztrh se. Taková čepice. Dělej, jo, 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 bacha na oko. Opatrně, jo. Dobrý, dobrý, já už to udělal. Yeah. Já to potřebuju, ale až na nos, že jo? No, tak to se mne... právě. Tak jdem znovu. Opatrně, jo. Dobrý, nepouštěj tu ruku tady vepředu a jdem až přes nos. This is it, je to tam. Dobrý, jo. Nazdar. Stačí. Vole, praskne to. Stačí, to je tak velký. Ty máš hlavu jak mimoň. Stačí, fakt stačí. Stačí, praskne. Dobrý? Uletí. Jo. Může být? Jo. Tam máš půl metru. To je idiot. Ale ono se to vyfukuje. Já ti namaluju v oči. Tak jak to budeš dofukovat? Tak jdeme všechno dofukovat. Jdem pustit kondom. Hej, viděl jsi někdy kondom s rouškou? Dofukuj. Počkej, ale ty máš zakrytou hubu. Ty máš zakrytý dýchací cesty, ty jsi v pohodě. Já hledám lékárnu a nemůžu ji najít. Musíš to dofouknout, protože to se vykupovat. Musíš dofouknout. Já jsem tak rád, že jsem to nemusel dělat já, kámo. Tady je fronta. Musíš počkat ve frontě. Jo, prdě. Víš, co nejhorší, kámo? Já nic nevidím. Kámo, teď si to stavu, kdybych to dělal já, bych to vypadal jak hůj. Vás dělá ten větší kondomy, do kterých bych se vešel úplně celý. Jako fakt velký kondomy. XXL, ne? Ne, ale myslím, že Tesku. Tesku? Jo. Tak děkujeme. Jste zachránil život právě. Díky. A shle. Jste kondom. Super, musíme do Teska pro 2XL kondomy. A vejdu se tam celý. Jo. Yes, vejdu, do kterých bych se vešel celý. Tam dával fotku, tak pojďte. Někam mám jít, tak. Počkej, já bych měl být asi uprostřed, viď? Počkej. Napopni se. Mr. Kondom. Superman. Tak Superman, ale... Kámo, vypadáš jak ten. Super kondom. Tady jsem zase prohrál, a proč? Protože to je osudný místo, kde jenom prohrávám. Takhle. Já už tu skákat je nechci. Je to perfektní, kluci. No, ty se na to necítíš, tak má. Kámo, jak to tam má úplně mokrý. Super mod, Mr. Kondom, super mod. Mr. Kondom, super mod. Oh. Wow. Ty krávo. OK lidi, jsme na konci videa a my věříme, že se vám tohle mega hustý video líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, prosím, odběr Jeovi, odběr Vovovi, follow na jejich Instagramech a TikTokích. Mě taky můžete, blížíme se pomalu, milion odběratelů, kam milion! Já nevím, třeba zlatý. Lidi, nezapomeňte taky, že jsme pro vás nachystali na tuhle workshopovou sezónu workshopy s Jeem, Vovou a Starým, takže pokud nás chcete vidět naživo, tak na stránce tady.cz/workshopy se můžete přihlásit. Já si něco hodím, jo? A bude tam i Mr. Kondom. Wow! I tyhle skoky, které vidíte jenom ve videích, uvidíte naživo. Jo. Pojď korka. Já mám plný kapsy. Oh! Ty bys mohl hrát Spidermana. To bych mohl. Ale nemůže, protože to jsem já. Tohle je Mr. Kondom, já jsem Spiderman a ty jsi... Já jsem Flash.
přesvícený flash. Jo, no. Víš, já udělám takhle, já jsem jak blesk. Lidi, takže workshopy jsou 5hodinový akce v tělocvičně s parkourovým tréninkem, autogramiáda, focení s náma, pokec. Náš merch tam uvidíte a ještě další trenéry, takže se uvidíme tam. Čus, třeba kameramana Šintyho. Jo. Jo! A Šintyho uvidíte! Šintyho uvidíte! Yes. Tak jo, my se s vámi loučíme, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupatých kondomových videí. Čau! Čau! Kondomy!